Zdravím vás z Badim, je tady po týdnu nový video, dneska je sobota, nevím přesně kolikátýho listopadu, 7. 8. ale je celkem pěkně a po včerejších mrazíkách jsme se vydali tady do bučin, myslím, že to nemá zas takový vliv, v té vrstvě toho listí to ještě nepromrzne a myslím, že by tady ještě mohly být nějaký ty pravý smrkový ryby, no uvidíme. Mimochodem dneska mi dorazila dopoledne zásilka substrátu hlívy ústřičný, kterou jsem objednával na stránkách Hobby Nářadí, protože tady u nich mám jistotu, že to je čerstvý vždycky. Funguje to tak, že si to objednáte a teprve až za 3 týdny někde vám to dorazí, protože oni to začnou, jak to objednáte, tak oni teprve ten substrát začnou vyrábět pro vás. A mám to vyzkoušený, že tady od ty firmy to prostě funguje a pěkně to plodí, ta hlíva. Jo, mám to v takovém kumbále tady, kdo z vás by měl možnost, jo, někde buď sklep, anebo nějaký takovýhle kumbál, kde se moc netopí, ale musí tam být trochu světlo. Jo, tak to je úplně ideální, já tady mám vyplý topení, mám tady bordel pracovní, mrazák a nesmí se tam moc topit, prostě nejlepší, když to má tak do 15 stupňů. Ideální, jo? Takže kdo z vás by tohle možnost měl, tak určitě to dělejte, protože hlíva podporuje imunitní systém, je proti rakovině a Bůh ví čemu všemu, takže určitě doporučuji pěstovat a konzumovat jako sušený, jako prášek, usušenou hlívu. Nicméně, už to nebudu protahovat, budu dokumentovat přírůstky těch hlív, už se na to docela těším a jdem se podívat, co nás čeká tady v těch bučinách. Tak netrvalo dlouho a hned tady dva pravé smrkové ryby nacházím. Vypadá ještě v docela přijatelné kondici, ten menší určitě, ten zavřený. Tohohle většího nevím. No ale tak za zkoušku nic nedáme, že? Ale jo, vypadá ještě, že je docela tuhej, bude určitě dobrý na řízky. Když nic jinýho, že ten měl dlouhou nohu. Jsem ho zlomil teda. No, samej slimák. Trošku vyžranej, ale na řízečky bude výborný. Není to žádný nakládání do hosta, ale prostě obalit a ho smažit. Myslím, že bude super, teď už nejsou ty houby červavý, takže to je pohoda. Krásnej. No, a co tohle? Co tohle? Ten má taky pěkně dlouhou nožku. Ha? Ty slimáci nedají pokoj ani teď v listopadu. No, ale ten je boží. Podívejte. No, ten je boží. Vůbec jim ty přímrazky tady nic neudělali, prostě v lese. To zatím nic neznamená. To, co teďko přišlo, jakože byl ráno ten šedivák. V tom listí to listí de facto izoluje, jo, ta peřina. Tam se tohleto zatím nedostalo, ale ten je. Velice zajímavá houbička, se kterou se můžeme takhle často pod buky od léta až do zámrzu vlastně setkat. Je to druh chřapáče a tohleto je konkrétně chřapáč jamkatý. Jo, ta houba vlastně rozkládá odumřelé dřevo listnáčů, především buků právě, takže v těch bučinách je takhle nejčastější. Ta houba je zajímavá svým tvarem, že vlastně nemá žádný jakoby tvar houby, klobouk, nohu, nebo, ale je to takový patvar různej, dutej. A tohle je jamkatý, protože má v sobě právě takovýhle jamky různý a prohlubně. Jo, takže ta houba je uváděna i jako jedlá. Všechny křapáče, je jich hodně druhů. Ani jeden z nich není de facto jedovatý, jo, ale upřímně neumím se představit, co bych z tohohle připravoval za dobrůdky, jo. Když asi by šli sušit, kdyby jich bylo hodně, no. Takhle, když se na něj podíváme. Jo, tak vidíte, že ta nožka je opravdu takhle, že to je, ta celá plodnice je dutá de facto a je celá takhle jamkatá. Dá se říct, taková šedý zbarvení a růst pod buky nebo pod duby. To je pro něj typický, jo. Tenhle ten chřapáč je takhle zbarvený právě. Proto se dá dobře poznat. Tady máme dalšího v prudký stráni. Zase smrkáč se slabší nožkou, ale je to on. A taky vypadá, že je v dobrý kondici.
No jo. Pěkně vidět ze spoda do poru. Ty jo, má zase nožku dlouhou, oni rostou dost docela velký hloubky. Kde to podhoubí je izolovaný, podívejte se to překvapení, jak dlouhý byl ještě do země, jo. To je dílka, to má pomalu 30 cm, ta noha. A ten je krásný, ještě tuhej, pěkný hřib. No tady máme taky hřibovitou houbu, ovšem není to pravý hřib, není to smrkáč, ale je to pěkně baculatej kovář. Taky vytrvalec, no, vypadá to, že je pěkně ožraný od slimáků, ale ta síla, ty plodnice teda, to je pořádná. No. Trošku estetický vady má, ale jinak to je teda houba jak víno. Je to sice vysilující tady v ty stráni, ale rozhodně to stojí za to, když to jsou takovýhle krásný exempláře, prostě listopadový, je to nádhera. Zase smrkový ryb. Zase v prudký stráni a zase pod buky. No, i tenhle ten se zdá krásně tuhej. Krásně tadyhle. Z placku rostou ještě nějaký bělochoroše, to vypadá na bělochoroš modravý. No. No, ten tunožku nemá tak dlouhou. Slimáku na něm je požehnaně. Tam jsem dal nůž, jo, tadyhle v kapse. Těch slimáků teda, jeden, dva, tři, tyhle čtyři, pět, šest. Šest slimáků na něm bylo, ale nějak extra sedm. Nějak extra mozu zatím neokousali, no. No ten je teda. Zase jeden okousaný a zase ve stráni, no, je to tady šílený, právě proto se možná nikdo nechodí, no a to je dobře, protože jinak by tady tyhle ty fešáci nebyly, no, rádi, jediné komu to nevadí je Buddy, tyhle ty stráně, ten to vyběhne jako nic, ty je zase obsypaný slimáky. Komplet. Tadyhle zase jich 5-6 na něm je. Už jako je standard. No ale zase krásně tuhej hřib ještě. Ono dokud není vyloženě pod nulou, tak to těmhle těm houbám nevadí. V tom listí to podhoubí je dost dlouho izolovaný. No. Takže ještě se snaží vypustit nějaký ty plodnice do světa. Krásnej. Stačí jedna, dvě břízy v okolí a hned se tady ukazujou na tom místě některý druhy kozáků. Tady to je konkrétně jeden z okruhu kozáku březového. Konkrétně je to kozák šedohnědý, který na rozdíl od klasického kozáka březového má na nožce vlastně světlý šupiny, které jsou téměř bílý nebo někdy lehce našedlý. I ten klobouk má takovou našedlejší barvu, ne úplně hnědou. Ale je to normálně kozák březový, akorát to je de facto taková varieta, odrůda toho kozáku. No a všichni víme, že kozák patří mezi jedlé oblíbené houby. Nejen pro nás opět. A to jsou, tyhle jsou úplně, dá se říct, čerstvě narostlí, to nejsou žádný starý bačkory. Jsou krásní tuhý mladý kozáčci. No, podívejte na to. Krása.
Takže stále ještě něco je na těch slimáků teda. Ty už cítili, že přichází zima, tak se ještě snaží rychle napakovat. Dobrý. Tady máme některou ze starých šupinovek. Pravděpodobně šupinovka kostrbatá, dřevokazná houba. A nějaký letitý nápis a ornamenty na tom vyryté do tohohle buku. To jsem si tady nikdy nevšiml. Ježišmarja. Aby mi to YouTube nezablokoval kvůli sprostotě, radši jdem dál. Zase jeden z krásných smrkových hřibů. Tenhle je asi zatím nejhezčí, nejmladší. Čerstvě narostlej. Krásnej. Zase ve svahu. No. Buddy tam krásně nad ním pózuje. No, paráda. Tak, koukneme na něj. Tadyhle něco rostlo taky, ale to už nejde poznat, to je úplně sežraný. Tak, no nádhera. Krásný. No a s tímhletím krasavcem hřibovým se s vámi taky rozloučíme pro tohle video. Jo, bylo to tady pěkný. Vidíte sami, že ještě stále to v bukových lesích je akční a ještě chvilku bude, ale já myslím, že oni brzo začnou, jestli už nezačaly zimní houby, jako je penízovka sametonohá třeba. Takže sezóna pokračuje dál, i když už bude bez těch krasavců. Nicméně děkuji za vaši přízeň, dejte jí dneska like a těším se na vás v dalším videu. Snad vyjde brzy. Ať vám to roste, hlavně buďte zdraví a přeji příjemný zbytek podzimu. Ahoj.